Daň, tedy 15% částka daně je 12 795 korun. Zůstávají nám také stejné slevy, ať už na poplatníka, anebo na manžela, manželku. Celkem tedy 55 680. No a zase vidíme, že ta částka, kterou mohl by Koloušek uplatnit, je výrazně vyšší, než kolik potřebuje, protože tam má povinnost 12 795 korun. Takže je to daňová povinnost samozřejmě nulová. Tady je ta záležitost, která trošinku od toho předpočítaného formuláře se nám liší, protože úhrn sražených záloh je 473 korun. A stejně tak tam je rozdíl i v tom bonusu, který si musíme spravit oproti tomu, co jsem tam měla předchystané. Takže bonus za jednak za tu alfu, kolik tam bylo, a plus ještě k tomu musíme přidat tu jednu třetinu bonusu, která vychází těch 867, no,